Vaše, dostali to? Kdo je za první? První pivo může držet. No. Takže máme, první drží piva. Připravit, teď! A ostatní samozřejmě můžou pomůzovat, ne? Vy to vyhráli. Samozřejmě, papi. Jenom co jste dostali, jak si dopíte. Nemusíte spěchat. No, vidíte. Pozor. Tam se nepřidává. Je to jasný. Tak, Tučapi, vyhráli samozřejmě, jako vždycky tady v této situaci. Takže, zrovna Tučapi hradiště, pojďme nástup. No, zaberte. Takže pojďme. Ještě. A jo. Konec. Tady. Vaši, jste silnější. Zadaj hovi, aby nedá se nic dělat. Teď je to krásně vyrovnaný. Takže poopravíme trošičku čáru ještě. Tak, a jim tady doprovče. Jsme připraveni. Řekl se v tangáčo, chlap pivo. Připraveni.